tady Keksík a vítám vás u dalšího videa z Minecraftu. Dneska jsme tady na SGčkách, aby jsme si zahráli tady nějaký Bedwarsy a Eggwarsy, takže se na to můžeme rovnou vrhnout, ale ještě před začátkem videa bych vás chtěl upozornit, že se snažíme dosáhnout hranice 70 odběratelů, tak bych byl velice rád, kdybyste dali odběr, protože už nám zbývá fakt jenom malinký kousek, abych se dosáhl k svým snu, takže jo, děkuji, že tady jste a my si jdeme už konečně zahrát. Tak jo, hele, jsou tady Bedwarsy, ty jsou teda ve hře, zkusíme Eggwarsy, ok, jdeme semka, vybereme si nějaký tým, jdeme třeba do zeleného, nebo počkat, podíváme se, jestli jsou dva, ok, takže jdeme za nějakým Filipem, nebo jo, Filip, aha, tak už tam něco někdo úplně jiný, dobře. Hej, jdeme do oranžového. Aby jsme byli v plném počtu a hra už konečně začíná, tak jo, takže určitě chci vydávat mnohem víc videa z SGček, protože mě to baví a jako nehraju to nějak extrémně dlouho, hraju to pár týdnů a absolutně jsem se v tom nezlepšila, jsem úplně blbej na PvPčko, takže ode mě nic moc nečekejte. A hele, už jsme ve hře, takže tady je tamhle vajco. Máte kick někdo? Máte kick? Nemají kick, škoda. Takže hele. Dejte mi aspoň jedno železo. Prosím, jak to železo. Dobrý. Tak jo, teďka tady chvilku budu farmit, abych měl železo. Celka už se staví sice na střed, ale to nevím, jestli je úplně dobrý nápad, protože teďka tam bude zase nejvíc lidí. Já si koupím toto. Ok, hele. Trochu se to seká, ale to nevadí. Mluvte trochu můj hlas, jsem nachcípanej. Trošku, takže mluvte můj hlas. Ale hele, mám sice jenom dřevěný meč, ale to ničemu nevadí, protože já si teďka koupím aspoň základní věci na armor a teďka všechny, kdo tam budou, tak vyzabíme. Nebo nevím, jestli všechny, protože všichni, to je silný slovo a teďka mě píchá u srdíčka. Ok, bude diamondy a zdrháme, šéfe, pojďte. Jdeme. Máme diamanty, jsme na tom dobře, ale hlavně nemáme žádnou obranu vajca. Musíme udělat obranu. A šéfa, pust mě k tomu, jak tam chci aspoň vylepšit ten generátor. OK. Někdo se mi... Tamhle je cápek. Tamhle je cápek a trochu se ho bojím, aby jsem náhodou nešel. OK, cápek to vylepšil. Tak dobrý. Dokoupíme si zbytek armoru, aby jsme měli full, aspoň tady ten koženej. Možná není úplně dobrý tam mít rovnou tyto. Potom určitě způsobíme atentát na některý tam z těch ostrovů, ale teďka na to není vhodná chvíle. Takže my si teďka asi koupíme bloky a sklo, protože sklo je strašně dobrý, je pevný a je vlastně úplně stojí stejně jako tady tenhle ten normální a jako tady ten sandstone teda, omlouvám se. A je pevnější, takže víc toho vydrží než tady ten obyčejný sandstone, takže uděláme obrovskou obranu vajca, aby jsme měli. Kam oni to tady vždycky všechno vyžerou? Tady. Rychle. Tak. Máme nějaký železo. Tam vidím červenku. Počkej, kam? Tady je diamant. Diamanti. OK, ale ještě nemůžeme, ale někdo tady udělal čestku, koukám. Jo, tady je ender čestka. OK. Máme přesně 18 železa, takže si koupíme tenhle ten meč a šéfko, no, jestli chceš, tak si to dáme, jestli chceš, tak no. A jo, koupíme si, potřebujeme ještě víc, a oni mi to vždycky všechno vyberou. Jdeme se podívat na střed. Jako sice diamanty už máme, ale proč ne, koupíme si aspoň krumpáč. Jsme měli potom už ničit něco. Modrý už jsou taky vybavený hodně. Já mám jako, jak je silný tady tenhle ten můj tým, protože nevím,
Fakt nevím. Ok, tam to ovládají modří, takže tam nejdeme, protože nemáme vůbec dobrý věci, tady to odkopeme. Tak. OK. Bereme tady železo. A co z toho koupíme? OK, vezmeme tady trochu železa, trochu toho. Tak. Jo, už máme i gold. Tak nice. OK, trochu to vybavíme, trochu to opevníme. Tak. Dobrý. Aha, tak to bychom měli, máme tady teda ještě to sklo, ale tak to tady někde kolem tak pleskneme. Jo. Ale máme jako 3 diamanty. Nevím, co se tady dá koupit za 3 diamanty. Podíváme se, ok, 8 diamantů. Koupíme si prut. To je důležitý, koupíme si prut. A ty bloky teda. Tak, hele, tady jsou další diamanty. Jo, tak. Takže... OK. Ale dáme je... OK, někdo si to vzal. Yellow egg byl zničený. OK, tamhle fajtí a tamhle je cápek. A trochu se bojím, že jde k nám. Jo, jdou k nám. Kde jste všichni? Kde všichni jste? Já to tam nedám. Už tady postavili zeď, doslova. Co mám masové? Kde jsou všichni? Kde jsou všichni z mýho týmu? Jako to oba duální byly. Hele, tady je jeden. Tady vidím jednoho. Ale kde je ta druhá? To nevím. Tady je Sir někdo. A jo, tady jste. Jsem se bál, vole, že tady jsem zase sám. Já už mám zkušenosti. Vezmeme si tady jablíčka, nakopáme se. Mňam. Máme to železo, ale kolik? 8. OK, hele, dáme tady do té ender chestky, tady dáme... Hele, vezmeme si, vyupgradíme ten se upgradí z čeho? 15, OK, tak tady chvilku počkáme. Aby se nám to vyupgradilo. Tak, ještě 3. Pojď. Tak jo, máme 15. A teďka teda vyupgradíme ten stroj, já nevím, proč jsem šel pryč. Tak, upgradujeme jsme to, teďka už to bude stát 15 diamantů. Cože, šutíka. Hej, hele, já už ani nemůžu mluvit. Co bychom tady ještě vyupgradili? Jakože, mohli bychom jít, počkat, tamhle to nevím, co je, to je žlutých, nevím, nebo tamhle je modrých, no to je asi zelených a jeden zelenka jde sem. Mě zajímalo, okay. Oni tam všichni staví stěnu, ale nejdou sem. Mě teda zajímalo, jako co tady, kámo, co dělá, proč tam staví prostě zeď. Jo, jde sem. On jde sem. Aha, počkej, kámo. Jsi tady. A kde je ten cápek? Já jsem radši nechci dávat ty diamanty, protože se bojím, že bych o to přišel. Ok, hele, tady máme hodně zlata. Tak nice. Koupíme si, něco si koupíme. Koupíme si tenhle. A stojí tady něco zlata. Ok, tak tohle si koupíme. A tohle třeba. Tak, tady to vyměníme, dáme tady do ender chestky, všechno, co tady máme, dáme do ender chestky. Protože to nepotřebujeme teďka a mohli bychom o to přijít. Takže hele, hoši, jako já si myslím, že je čas jít na nějaký pořádný PvPčko, co myslíte? Tak, dáme sem ty věci. Tak, pojďte sem. Možná bychom mohli koupit z toho nějaký ty miny.
protože ty miny jsou extrémně OP, protože prostě když jdeš, tak je to odpálí a je to dobrý, je to jako dobrý. Čekat tady, není tady nějaký zlato, je tady 14, tak to koupíme ještě dvakrát, tak. OK, kam jsme to dali, dáme to sem. Dáme to semka dopředu, protože tady to bude takový nenápadný. Dáme to takhle tady. Takhle, aby sem potom půjde, tak aby to mělo takový nemilý překvapení. Jestli teda sem někdo vůbec půjde, protože jsme tady všichni jak krysy v noře, nikam nejdeme. Ty vole, kolik tady je toho železa. Ale vezmeme ještě tady to další zlato, koupíme za to ještě jedny ty miny. A tu minu dáme přesně semka. Jo, lidi, prosím tě, nepište mi hejty, že jako něco, že prostě že jsem posera, že prostě nejdu na střed bojovat. Ale lidi, já tuhle minihru hraju asi po párkrát v životě. Takže prosím, nepište mi žádný hejt komentáře, protože to fakt hraju jenom chvilinku tady tu minihru. Takže tak no. Počkáme, než jsem kamera. Počkejte, já jsem si ještě teďka. Já myslel, že to je věž, ale to je nějaký ten Ježíšek, je někde v prdeli tam v Brazílii, nebo já nevím, jako já jsem na zemák úplně blbej, jo, ale je to takový ten Ježíš, já teďka nevím, jak se jmenuje. A myslíte si, že je dobrý nápad jít na střed? Víte co, já jdu na střed. Takže hele, já si tady postavím takovýhle mostík. Aby to spojil. Okay, tam zrovna někdo je. Ale oni mají kam? No, tak tam nejdu, to jako nashledanou. Tady jako takhle udělám most, takhle prostě tady udělám díru. To prostě tady to kámo takhle nepůjde. Tady dělám, tady to zase budu odkopávat, protože takhle to nepůjde. Vezmeme si zlato, jestli tady teda nějaký je. Jo, jeho tady celkem dost, no ano. Ale dokoupíme si to železní vybavení, teda chainový. Koupíme si kalhůtky, tak. Tak to vyhodíme, to nepotřebujeme. Jo, tady něco, nějaký zlato. Ok, tak tady nic není, to všechno vykradli. Co ta obrana? Ale jo, oni to obraňují jako dost celkem. Ještě potřebujeme jedno zlato potřebujeme, jedno zlato, aby měl full chain. OK. Tak je dobře. Můžeme si pořídit full chain, takže tak máme full věci, kolik radio mám? 33, tak já jsem dám 33 železa zase šéfe, jo. A my takhle tady vůbec, tohle bude ještě hodně dlouhá hra, no jo, tohle bude hodně dlouhá hra. Ach jo, už se těším, až tohle video budu stříhat. Mě jako napadlo, že bych mohl na ten, ale tam mám pocit, že to už je zničený. Hele, já chci zažít nějakou akci, já jdu prostě na ten střed a je mi jedno, jestli tam někdo bude nebo ne. Prostě si chci jít trochu poprati. Já nemám žádný bloky, ty vole. Hoši, nemůžu si teda třeba do druhý, čekat, to mě zajímá. Nemůžu? No, můžu. Hej, a proč mám leather armor? No. Ach jo, tak jsem zase vyhodil několik goldů. Jen tak. Ok, ty vole, oni mají diamantový meče. Oni mají diamantový meče, kámo, cože? Je tady 7. Kolik stojí diamantů? Je 18, tady ten stojí 8. Potřebuji ještě pár diamantů, tak 12. Koupím si, kolik stojí Titan? 18, Titan si koupím. OK. Máme diamantový meč. Už se nikoho nemám. To jako bojím, ale...
něco důležitého, co bychom mohli koupit. Já tady mám tu tam moc drahý. No, tady ten leather armor všude. Čekat. Tak. Máme full aspoň, teďka zase green egg, my jsme oranžový, jo. Ale na jaký tým by bylo dobrý jít? Na žádnej, protože možná bychom mohli jít zabít zelený, no. Protože zelený, tam už je jenom jeden. A nevím, kde jsou zelení, tam jsou modří. Možná tam jsou možná zelení. Není to tam na to zelený? To je modrý. Okay. Jo, dělají takovýhle ohraničení, jo. Toto je chytrý. Kopíme bloky a uděláme tady taky nějaký ohraničení. Uděláme si z toho takovou, budeme tady tak jako stavět si, no. Proč ne, že jo? Uděláme tady takovou bránu, aby jim bylo tak. A tak, uděláme tady něco jako obranu menší. Ježišmarja, jak to ten západ dělá vysoký, hej. Pomalu snakesy. Já jdu asi na střed snakesy. A jdu na střed. Jdu se tam podívat. OK. Beru diamanty. Nestěžuju si. Co to tam má na ostrov? Ne, on mě zabil. Sakra, kamu, že jsem sem vůbec šel. Ty vole, teďka jsem přišel o všechny věci, ne. Do prdele. Že jsem tam vůbec šel, kámo. Ale vezmeme si tady aspoň ten leather armor, tohle si vezmeme. Kámo, neměl jsem tam chodit, já prostě vůbec neumím PvPčko. Ne. Vezmeme si tady aspoň pro věci tady. Vezmeme si zlato. OK, tak nic, no. Vezmeme si tohle. OK. OK, koupíme si tady nějaký. Ano. OK, máme full. Počkat, ne. Daně? Já to nechápu. OK, ale vezmeme si tady od šéfa trochu to, já ti tady za to dám zase goldy, železo, nechci o to železo přijít. A za tohle si koupíme tohle. Sharpness 1, level 5 meč. Ten má 6 attack damage, tady má 7 attack damage. Ok, vrátíme sem tady ty věci. Koupíme si teda jídlo a jeden ten. A vezmeme si tady stav. Tak, co si koupím? Jo, to jídlo. Já jsem už úplně blbý, já na to úplně zapomínám. Tak. A dáme si sem ten meč. Tak. Ok, teď těch my máme celkem dost. A kámo, tady ta brána, to je úplně nemožný, jak to tady může být. A ještě si koupíme teda nějaký ty bloky. Aspoň stack si koupíme, tak teď máme aspoň 2 stacky. A uděláme to tady takový těžší. Uděláme tady něco jako takový bludiště, dalo by se to nazvat. Protože ten dotyčný bude muset takhle jít. Vím, že tady bude moc stavět, ale... OK, tak tady ta hra už trvá vážně hodně dlouho. Hele, ale musím říct, že tady máme snad nejlepší obranu. Tam je modrej.
Hoši, zdrhejte, tam je modrý a trochu se o to bojím. Ale uděláme tady něco jako, uděláme tady takový vchod na ty hradby. Mina, slyšel jsem minu, to byla mina. OK. Ty vole. Bráško, klid. Klid, ale jsou červení. Koukám, že za náma chodí, ale ty miny je dobré, že tady jsou ty miny. Tak jo. Máme jako dobrý vybavení, to se musí nechat. Máme fakt jako dobrý vybavení. OK, skáčeme se tady takhle nahoru, kdyby tady byl nahoru. A modrý vajíčko je zničený. Už je to jenom mezi náma a červenýma. Ale jako obranu máme fakt gigantickou, jo. Takže... Jo, počkat, tam někdo byl? Já nevím, jestli někde viděl nickname. No to je jedno, ale naštěstí nám to nezničil. Jo, tak tady fakt možná někdo byl. Já nevím, já jsem to prostě nesledovala, takže jako, to je asi jako úplně jedno. To nemoc debilní. No, mě se úplně klepou ruce. Tam je červená. Tam je červenka. A teammate píše, jdu na modrý ostrov. Ti už chci... Ne, co? Cože? Ne, kamo, sakra, ne. No, GG. Tak jo, jdeme do lobíčka. Tak jo, tohle by bylo asi konec videa. Doufám, že se vám tady tohleto další video aspoň trošku líbilo. Byl bych rád za váš odběr a like, protože tady to video si to zaslouží, protože prostě hraju to po pátý, asi myslím, jo, nějak po pátý v životě, takže to hraju fakt jenom chvilinku. Kdyby nebylo toho konce, kde nás tam ti červení přepadli, tak je dost velká pravděpodobnost, že bychom to možná ještě mohli dokázat vyhrát, ale to už ničemu nevadí, protože už to je za náma. Takže jo, doufám, že se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr a my se vidíme u dalšího videa. Zatím čus!